Je 22.11. a přestože v Praze sněží, tak dneska se koná havajská party a koná se v klubu PM. Nevesky tady slaví Danko a Koblich a my se jdeme samozřejmě podívat, jak to vypadá vevnitř, tak pojďte. Do you wanna come to a party? My friends pick me up in a truck at 11:30. The six at a frat house, but people look cool there. We're lucky and I follow, but I never dream there. A máme tady hned prvního oslavence. Koblichu, nazdar, jak se máš? Hovno, vole! Ty jsi to dokázal, vole! Kolik ti dneska je? Ne, 19. Cítíš se na 19? Ne, necítím. Jsi mladší? Jo, jsem, jako, oficiálně mě je 19, ale ty vole, jako věkově se cítím, ty vole, tak na 15, jako. Na 15? Na Dobrý. Možná na 16, jako. Dobrý, hele, co už si dneska dostal jako na Veskám? Hele, od scoutů jsem dostal panáky, vole. No. Dostal jsem placatku, to je hodně dobrý, jako. Máš jí tady? Hele, mám jí tamhle za závěsem, jako. Jako ty vole, placatka ne, placatka, koukej. Bereš jí. Největší Koblich z Německa od Evičky, ne, vole. Nějaký flašky jsme dostali, nějaký nahý ženský, ne. Počkej, to je ještě nerozbalený hodě, no, jako, hele, my jsme to dostali s Dankem. A já myslím, že to je perfektní dárek. A já si myslím, že to vystavíme ve třídě. Můžeš nám říct, kde je ta třída, aby jsme se mimo ostatní mohli jít podívat? Hele, to vám teď neřeknu, ale je ve 3. patře. No, 351 to je. Já jsem teď típnul ty vole doutníku vaší kameru. Ale mohl bys? Mohl bych. Kanabis. Kanabis ne. Já jsem si měl špatné zkušenosti s kanabisem, teďka tak půl rok nekanabisuju. Ty jsi z Český bomby, že jo? Já vím, že on je z Český bomby, ale... Kde je Danko? Někde. Ber to jako, že my jsme takovej sourozenci Black and White. No tak všechno nejlepší hlavně. No, tak... A něco originálního v zásobě asi nemáte? Určitě ne. Od koho vy tady jste? My jsme tady přes Gábu, my jsme softballistky. Softballistky? To jako hrajete softball? Asi jo. Jsem to pochopil dobře. Jo, hraju. Pochopil. Super. A kolikátý jste v tabulce? My jsme skoro první. No tak poblahopřejte. No to už se stalo, už jsem nepozval na panáka. No musíte ale do kamery, že jo, aby to měl zdokumentovaný. Danko, všecko nejlepší, ještě dalších 10krát tolik. Jenom 10krát? To stačí, 190 už je dost. Myslíte? A bavíte se tady dobře? Bavím se výborně, díky. Proč tady jste? No tak od 9 chvilku jsme tady. Já jsem se ptal proč, ale dobře, Aha, jste tu od 9. Jo. To byla moje druhá otázka, pochopitelně. No tak proč? Slavit, no. A slavit co? No, najozky Kobliha a Danka. Hezky, zdraví, spokojenost, holky a tak, všechno, lásku. Mír a lásku, to jsou prostě hippíci razený. Já bych hlavně přál Dankovi ten mistrovský titul konečně. On na to měl letos, a... Že prostě chce to víc trénovat evidentně, Danko. Slyšíš to, Danko, jo? Víc trénovat. Tak všechno nejlepší Koblihu a Danko, prostě hodně štěstí a zdraví, lásky a sexu a všeho ostatního. To bylo trošku chabý, ne, na to, že jsou dva. No tak já jim s tím sexem nepomůžu, ale všechno ostatní jim přeju. Proč jim s tím nepomůžeš? Nejsem taková prostě. Jsou voškliví? Ne. Tak vidíš, tak proč jim nepomůžeš? Nechce se mi. Proč si ji nechce? A tak jako jestli ty chceš, viď, tak jako já se klidně uvolím. Tak jdeme. Máte pro kluky nějaký dárek? Jo, my už jsme je dávali, já jsem dávala uherák a bombonéru. Já jsem dávala placky Koblihovi a Dankovi ještě nic. Packy? Placky. Mu dávala packu jako psovi. Pes teda pes, ty jsi byla pes. Placky, tak víte, Takže ty jsi klečela. Ne, já jsem nic neklečela. Ty jsi neklečela nikdy? Ne, nikdy jsem neklečela, já jsem byla vždycky hodná. Tak ona byla vždycky hodná a nepotřebovala si kleknout. A co si dala tomuhle fousatýmu týpkovi? No tomu jsem dala ty placky, že jo? Tak počkej, jak placky nebo packy, to už je trošku rozdíl. Placky, jako slo, víš co, takový to divný. Slo? Jo, lo a co ko i. Lpacky? Jo, jasně. To zní trošku francouzsky, lpacky. Pojď se do kamery a přiznej se, já jsem mu dala. Já jsem mu dala placky, super. Ty jsi mu dala? Placky. A co bylo na těch plackách, jak ty říkáš? To je tajný. To není tráva. To je tajný. Tak počkej, jak buď je to tajný, anebo tam byla tráva. Tráva, no. Už jste tady zase? Potřebujeme k tobě ještě Danka!
Tamhle je Danko! Ty pičo! Hele, Tak tohle jsou dva oslavenci. oslavenec, jo? Já mám narozeniny dneska, tenhle pán má narozeniny za měsíc. 15. prosince. A měsíc. To je skoro za měsíc, ne? Zaokrouhlujeme, ne? A já vím, že vy dva jste hrozný jojisti. Takže každému z vás jsem koupil 2 úplně super nový funkční joja. Není možný! Je možný! Tady jsou ty joja, Já mám rád všechny ten. jsou jenom vaše. Rozdělte si a předvejte nějaký trik. Ten hajzle, Ahoj. Fakír nám řekne vtip. Já jsem chtěl jenom, doufám, že to oceníš, jo? No, určitě. Nejkratší matfizácký vtip, nechť epsilon je menší než 0. Hovno, vole, jo! Je to dobré! Tady je to vtipný, co? Taky se tak bavíte? Já hrozně moc mě toto baví. Jo, leješ mi tady nějaký pití na hlavu, to je v pohodě, já jsem na to zvyklý. Hlavně se tady dobře bavte, kluci, jo? Bavte se na můj účet a točte to a čau. Já myslím, že jako nejlepší já jsem dostal. Já si myslím taky, že jo, že jo. Určitě. On, yeah! Jojo lítá všude! Neuvěřitelné, to je jak nový rekord. A jojo mám zpátky v ruce, což je základ každého triku. Není možné. Čau holky. Sedni si mezi nás. Ahoj. Já bych tady chtěl mít veřejnou výtku tady na slečnu Borůvkovou. Jo, to je ona. Hele, já nevím, jestli jí to Adam vyřídil, ale tahle slečna mě jednou předběhla ve frontě na oběd. Takže si to u mě dost rozházela, bych řekl. Takže Moniko, No my jsme byli na pivě vedle, takže jsme trošku takový. Také ještě popřeju dobrý známky ve škole. tak pozor, kluci mají popřáno dobrý známky ve škole a to si myslím, že je základ všeho. Díky, Adame. Jak se máš? Ty vole, momentálně se mám jako úplně, že venku sněží. Hej, chci být cool. musíme zamávat do kamery, zamáváš do kamery? Čau! Mávej. Děláte nekecej? Jaký je hlavní město Maďarska? Ty vole, maďarské je Lisabon. Co je to Uterus? Utarus hoří. A Slovenci bych popřála ten nejlepší doutník, ať se dožijou největšího věku, ty vole. Čau Danko a Koblichu, ty vole, miluju vás nejvíc. Takže mý milí kamarádi a spolužáci, přátelé a milovníci, já bych vám chtěl strašně moc popřát k vašim super narozeninám, abyste se měli rádi. A No, povídej a já se napiju. abyste se měli rádi, abyste spolu dobře vycházeli, abyste byli zdraví, aby prostě jste měli dobrý přítelkyně, aby vám to šlo ve škole a všude a abyste si vymáčkni se. abyste si hlavně dokázali užívat života a neříkej mi obludo, Honzo. Promiň, ale víš, že jsem tak nemyslel. Hej, tamhle sedí Honza Hřebejk. Vrať mi moje pivo. Dík. Oslava koho? Danka A? a Kuby. Kobliha. No a kolik jim je? 18. Ať se pořádně ožerou, ať tady netroškařej. No, aby se měli co nejlíp a hlavně, aby to tady dneska pořádně roztočili. Jo. They trying to intoxicate girls to give them head after the party.